Nazdárek párek lidičky, tady je Ahoj. prostě Error po dlouhé době a máme tu nové pozadí, nové jumpscary. A tady je Matýsek pod řídko Fáma. Čau. Přesně. Já ti vyfotím, jak to natáčím. Podívej se na Instagram, kámo. Počkej, já se kouknu na Instagram, ježišmarja. A lidi, je to jako minule, slyším Matixe tady a vy ho možná uslyšíte ve videu, pokud ne, tak... Jo, já jsem dělal zkoušku. Jestli mě neslyšíte, tak, jo? tak jste Okay, já jenom zkusím ještě test. Ne, Dčko to není. Hej, teďka co ti řeknu, tak to je střihni. Já ti pak pošlu písní. Drubu. Kámo, to ne. Ale to... A skláně si dět... Ty vole. Čau. Ne, držu, vole, já slyším jenom tebe, kámo. Počkej, si mě uslyšej, ale. Ne, neuslyšej právě, že já jsem se tě slumil, takže uslyším tě jenom já, vole. Já to zkusím, ale, pust to dělej. Počkej, jdem na to. Slyšíš mě, ty slyšíš mě? Čau. Hej, slyšíš mě? Čau. Jak se máš? Slyšíš mě, Viken, sorry. Jo, dobrý, tak jo. Dobrý, neslyší mě, good. Kamo, chudák Borka, vole, to bylo NPC konverzace jak svině. Já za to nemůžu. Vole, protože já slyším jenom tebe, říkej nikdy, kámo, prostě když chceš fakt mluvit, ne, kámo, sračky. Jsi kokot, čus. Ty jsi řekl, že je kokot. A dost. Ty jsi to dal na ní a ty seš kokot a pak jsi to skipl. Vás by skipla mě myslím teda, nebo já už nevím sám, vole. Jsi kokot. To byl moto, ty pičo. Moto. Hej, tohle nejde, to není troll do hajzlu. To mám otevřeno? Ne. Kámo, to není troll do hajzlu. To je v prdeli, ty vole lidi, to je v prdeli. Čau. Čau. Jak se máš? Jo, jde to. Tady mami. Já jsem Blankáza, takový. To píči. Blé. Hezky. Please, I need this. Kurva, já nevím, čím se to skipuje do hajzlu. Ičkem, ne. Kurva, čím to je? Ne, očkem taky. Ne, to je jedno. Ej, dej to tam, nech to tam takové. Ale kamo, čím se to skipuje? Mě to nebudeš dávat. To jsem měl já jsem si vzpomněl, že to tady mám, kámo, ten nový alert lidi a to je kámo úžasný jak svině. Na flash. Hej, tohle bude nejlepšího míčko, doufám, vole. Doufám. Jo, kámo, ale budu tam vypadat nějak. Jsem ho začal čupku. To piči. Kámo, to tam mělo nějaký světlo. Držbu. Ty vole. Čekaj, já se tě vyfotím, jo? Hezky. Chceš vidět mýho bráchu? Chceš vyfotit znova? To bude si skipne, vole, teď. Počkej, to je můj brácha, jo? A ve vězení. Ach jo, do hajzlu. Ty vole, máš dobrou židli, ty vole. Dík. No, To je za mě, kámo. ty vole, hezky. Já nemám totiž čím to vyfotit, víš, já mám špatný mobil, ten ještě tím to ani vyfotit. Co to kurva je? Kamo, Nevím, proč je to kurva tak malý? nevím, dá se s tím ale volat. Zeptej se, jestli to je jeho size taky. Jo. Zeptej se ho na to. Zeptej se, jestli to je jeho size. A je tam i heslo v tom nějaké, ale nevím jaké už. A je to tvoje size,
Taťkovo. Cože? Jak taťkovo. Taťka mi to půjčil. Jo, teďka, aha, tak to. No nic. Tak No ty nic, vole, tak to já je půjdu, jo. NPC jak svině, skipni ho, Nechtěl bys vole. taky telefon. Cože? Jo, ty jsi Chtěl bys taky hluchej. telefon mít. Asi ne. Konečně, vole. Kámo, co ti tak trvalo? To má dobrá konverzace, vole. Vůbec tam prej. Máš takovýhle telefon? Nebo jsi takovýhle telefon? Máš temu s kamerou, nebo máš kameru s temu, vole. Ale ten tam nedržel nejdýl, to bylo nejlepší. Kamo, já jsem ho vůbec neslyšel kvůli tobě, jak jsi tam furt měl nějaký hovna, vole. A nebudu, já jsem mu řekl to sáj, a on mi řekl, taťky. Taťky. A já mu to, cože? Taťky mobil dal a já, aha. Kámo, to jsou kochutí tohle stále. A můžu boxy? Čau. Co tam máš, kurva, že tě ani nevidím i tak. Je to 5leté děcko, běžně. Počkej, co tam máš teď? U to prdele. Dej skip, kámo, jsou to Dobrý, háranky jsem na to. malý. Oh. Hello. Já, máš tam tmu. No nic, jak se máš? Dobrý. Vidíš to ještě? Ještě jednou? Tak jo. Velká se Řeně, ať ukáže ty. Ať ukáže to. Kurva. Chceš vidět mýho bráchu? Dobrý. Jo. Hej, ale to je dobrá, co ty si na Instagram. 14. 14. Dobrý. Počkej, tak to počkej. Je na 14 taky, zeptej Já se. jako beru pod... Já beru pod 8, no, ale... A teďka tam dej toho Cyrila. Ale ve vězení. Tak jo. No. Kámošovi 14 a je single. Chceš ho? Nebo... No. Ne? GG. No nic, tak já půjdu dál, jo? Kde je to ještě? Čau. Kámo, dej so. Hej, ale Že kdyby řekla si mi čau, zahráli. nebo já jsem jí... Ty kámo, zase spamnou demenky. Čau. Nazdar. Jak se máš? Dobré. Tak to je dobře. Já mám takovou čáru prs. Oj, what? No nic. Takže kipne vleču. Jsi viděl mýho bráku? Je. Jsem. Ne. Proč tam tak velká? Řekni já. No na ty jasný. prsa. Řekni, máš velký prsa, kolik tě je? To už je starý, kam musíš udělat. A jo, ty vole. Řekni to, dělej. Normálně máš letenky velký tam prsa, dám. kolik ti je? Letenky tam dám. Řekni to. No tak já půjdu. Čau, ty jdeš týpa. Nebudu jí říkat, jaký má kurva... Ty debile. Čau. Jo. A ono byl nějak kluk. Ty pičo. Co to bylo za Pojistky. Ale kam to vypadá, kdyby šel žrát svůj monitor, ty... Ty vole. On měl takový hlad, kámo, že šel žrát monitor. Asi 7. Ne. Bubučíka Ne. nemalé. Jo. Ne. Řekni, ať Jo, já upaluje si spinkat. dávám. Ne, Řekni, že máš doma. five, to je lepší. Řekni, že máš doma železo. No to je Řekni, že máš lepší, doma five, železo. jako Máš doma železo. Máš doma železo. No five. Máš Ale doma mám doma železo? železo, chceš ho? Ne. Nechceš Já mám železo? plno. To máš Já plno? nemám plno. Jo. Aha. Zeptej se, jestli Mám. chceš to. Postavíš si baráček z toho? Nevím ještě. Nevíš ještě. To Ty hraje vole. Minecraft? Ale jako, Ne. přemýšlel bych nad tím jako. Hraje Minecraft. Jo, vole. Ty hraješ Minecraft? Ne. Ne? Ale tak budeš hrát. Fifu, Roblox, tak. Ty fu, Tak vole, jo. typa, hodně dobrý. Dnes k temu, vole, ne, typa. No nic. Hej, Počkej, řekni, ty hraješ že Fifu nebo Tifu? Fifu. Yes. Tak to je dobře. A tam kopeš do míče, co? Yes, já hraju fotbal, Na já co ještě tam už kouká, ty to hraní. vole? Fakt, hezky. A počkej, Messi nebo Ronaldo?
Ronaldo. No tak Ano. já věděl, že to řekne. Siwi? Dobrý výběr. Cože? Siwi? No, jo. Kámo, to je Ašos, by ho zabil. No nic, tak půjdu, jo. Dobré. Tak čau. Čau. Ty vole, zeptej se kolik. Tak ty jsi debil, Čau. přestaň to skipovat. To jste měl říkat. Ty pi... Fuj, fuj. Sundej to. No, hezky. Ty vole, no nic. Žení se byli tího to. Počkej, to jako máš jako schválně, nebo jen tak z prdele? Prdele. Tak aspoň, dobrý. Já jsem se Kolik že budeš je, třeba jako, Furík počkej, nebo Terian, počkej, ty vole. řekni, je ti 12, No, spíš že? Terian. Je ti 12, že? Je ti 12? 14. No nic. Ne, nechci. No nic, a líbil to. A nech ty holky. Tak tohle ne. Hezká ruka. Hezký kozy. Tam jdu píč. Čekat, spíš to dobře? Počkat. Kamo, zeptej se F. Úplně ty zbožňuje Rory, jsi krasavek, že bych to, teda co, jsi legenda. Ano, legenda, koukejte, je to legenda a zaslouží si like. Tlumenýho, ty zmrdě. Ty jsi mrt, vole, ty ses ani nezeptal, vole. Pak se podí na video, jo, jak jsem ti to Ale to je nadával. jedno. Já ti dám potom IGčka. Nedám, ona mě nebude chtít. Ne, ona mi to nepřijme a řeknu, je mi 14, baby, chceš mě? Ona řekne ne. Ta 16, kámo, jako po mně hodně docela jela, vole, to tak vypadalo. No, jasně. Ty krasavčí, krasný namakaný. Ano, legenda, koukejte. Nic, tak jo lidi, pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr a mějte se hezky a zdarec. Jo,